Ahoj pařaně, zdraví vás Nika, The Gamer Girl a Deimos Gaming a samozřejmě Ruda z Pařanského ráje. Vítám vás u našeho druhého streamu, kde budeme hrát opět závodní hru. Opět je to nouzové řešení, protože streamuju přes tady T-Mobile a zjistili jsme, že nám to minulý stream sežralo 4 GB dat. Tím pádem zbývají poslední 4, takže to vidím tak na 40 minut. Tak aby jsme se s váma mohli rozloučit ještě. No, potom už data nejsou. No, a budeme hrát All-Star Fruit Racing, což je dost podobný tomu Mario Kart, ale jak jsem říkal, už v tom prvním streamu tohle to vyšlo i pro normální konzole na PlayStation 4, to můžete zahrát na Xbox One, na, dokonce i mobilně na Androidu a iOS. A dokonce jsem si všiml, že existuje na Google Play VR verze, takže to můžete hrát možná na tom Google Cardboard nebo tak, jo, ve VR-ku. Asi to někde vyzkoušela, kam je to. No, a my si to zahráme na Nintendo Switch a je super, že se to dá hrát lokálně až ve 4 hráči, my jsme 3, tak si to zahráme zase ve 3 a uvidíme, jestli nám to půjde stejně, jako nám šel. Šlo nám to, ne? Docela. No jistě. Ten Mario Kart. 10, 11, 12. Úplně šampion. Přihlásím se na olympiádu. Jo, tak jo. Super. No a pustíme se do toho, já mám... Katovice 2019. Jinak zdravím všechny, co se přišli. Podívat zraní Strada, Nikio, Denise a tak dále. GTA 5. Já ti budu říkat Watch Dogs, jo. Hodím zvuk. Tady hodím taky. Buď na to nezapomněl, zase bys toho moc neslyšel. Duch manky, mám nový zeniny. Co bylo k obědu? Tohle Ruda nás tady pohostil. No moc se toho nesnědli, když vám to zůstalo, tak sníte potom. Nebo oni byli v KFC předtím, jo. Děláme reklam na KFC. Já jsem se žral skoro celý box za 207D. No, to je. Byl to velmi drahý oběd. V táboře kartečka nemáme. Nechceme. Tutoriál je pro žabaře vůbec, to jo. Tutoriál, návod, kdo to vymyslel. Dáme režim... Výrazný kýho budí za vše. Fast šampion, to je jako rychlý šampionát, jo. No, musíme rychlý šampionát, no. Rychle nás hodí do nějakého šampionátu. Asi. Icy, bude to klouzat, Icy! A byl tam někde výběr pro počet hráčů? Dáme jich co nejvíc, ať jsou i ostatní. Jo. Jo, a hard, a hard day. Ty jsi nechal easy. Já to neměl přepnout, tak znovu. Zpátky. Jo, byly tam playeři. Hoře. Ne, to je zamčený. To je zamčený právě. Sakra! Musíš asi odehrát někde. To se musí odehrát, mně to nešlo. Tím lidí, aspoň to bude lehčí. Teď se, abyste se vybrali další, tak to tady někde napsám tady. Player 2 je zmáčknout tohle, player 3 je taky tohle, všechno musíte zmáčknout tady, objevíte se, jo, jsme tu 3. Teď se ještě postavím. No. Já chci rozhodně tu, co vypadá jako Kira, tady. Já chci melon, nebo ne, já budu ananas na pice. Já jsem kokoš, teda aspoň se snažím být kokos. Já jsem se ještě nevybral. Já se taky nevidím, kde ne, jsem. Ne, já budu ženská. Hey. Já jsem z toho vyskočil. Oh. Já furt nechci spát. Jsem přišla na to, jak s tím hejbat. Jo, tak znovu, tak ještě jedno. Ale... Já jsem ananas. Budu ananas na pice. A ananas na pizzu patří. Jsou jenom dva tábory lidí. Ananas na pizzu nepatří a ananas na pizzu patří. Já jsem to potvrdil. Já nevím, jestli nejsem jistá chodčí. Jo, taky ne. Jo, mám kolo. To jsou samý ženský tady, já budu hrát za ženskou. Tady nějaký chlap. Tak budu... Kokos bude chlap určitě. Kokos. Já jsem kokos, skoro. A to je jedno, tak budu hrát. Budu ta červená. Já mám ty cool bílý vlasy. Já budu jahoda toho. Ale ananaska je docela hustá. Ne, já jsem měl být žlutej. Teď mě to napadlo. To je pravda, to bys asi jako měl. V tom bají jsem měl být čvestka, že jo? Tak jako. Jo. Každý, čvestka jsi, není. Ty by si měl být červená správně. Je tam čvestka. Červený kolo. Tak já jsem čvestka, já jsem fialovej. Jo, a ty by si měl být červená. Ne, já mám tu, která má nejhezčí vlasy. Jo, tak jo. Ženská. Tak pokračujeme. Let's fruit. Já ani let's start. Ovoce na start. Jdeme na to. Hrát někdo to musí tutoriál, dělat... když jedeš data od T-Mobile, to by byl luxus tady. Je pravda. Jaký fakt. Loading vpravo dole, ne, ta ovocná pizza. Já
Co tam psali? 30 kilo? To jsem nestihla. Něco tam psali. To mám víc než 30 kilo. By mě to ovoce uvezlo. Jsme drapní. Jo. Mario Kart s ovocem to je píše, ale to? Asi jo, tak. Jo, a já se nevím, jak se to ovládá, ok? A já nevím, která obrazovka jsem já, a já budu ten žlutý. Let's win! Jsou byli vlasy tady. Jak se jede? O, teď jsme se... To jsem byla asi já. To nevadí. Tak, zoom Ačko, tohle. A teď nevím, čím se jede, ale... Nezatáčí se tady nakláněním, ale stickem. Jak normálně, jak triggerem, přirozeně. Já jsem... To není pro mě přirozený. No přirozeně je pravým triggerem přidávat a levým triggerem brzdit. Je rychlost, to už vím. A driftování je to tentokrát na druhé straně. Jo? Je to, drift je na levo. Bude brzda asi to na levo. A já jsem nahoře. Já jsem vpravo dole. Ananas. Já bych chtěla vidět. Ananas máme na autě každý. Proč, když jsem kokos, mám ananasový auto. Ty jsi vlevo, jo. A máš ananasový auto. Všichni máme ananasový auto. No, že nedal na výběr jinde. Jako to akorát poznáš, který jsi podle barvy vlasů, to je takový divný. A podle toho, co máš vpravo dole. Jako nemá to moc velký rozlišení, no. To není tím, že streamuje jenom ve Full HD, ono ta hra nemá velký rozlišení. Je to takový... Rozplidlý. No, krapítek. To ten Mario Kart byl daleko ostřejší, jo. Není to je to fakt takový divný, no. Typa T-Mobile, jo. Ne, to fakt ta hra je taková neostrá. Neostrá, jo. To je jak 320 na 200 skoro. Asi by ještě bych řekl, že jak by byl lehce zprasený ten poměr strán. Jo. Ale jak používám ty věci? Jaký věci jsi něco sebral? Já nevím, tady furt mě něco. Bčko třeba použít. Já nevím, co je Bčko, tyjo. No to je to dolů. Já tady mám šipky. Dolů je back, to je ta pauza. To je ta pauza. No jasně, teď mám magnet, ty vole, mě brzdí, ne? Hele, píše to dolů trigger, to použít nějaký skill. Jo, takže dolů trigger, použij skill. Aspoň mě to píše na obrazovce. No, třeba na něco přijde. Ale umím aspoň driftovat. Aha, tak to mi udělalo boost. Já nevím, mi se pravou dole ukazuje, co jakoby dávám, ale nepoužiju to. Já nevím. Na to přijdeme. Teď jsem něco asi použil, ale nevím jak. Finálový kolo. No, finálový kolo jsem se ještě nenaučil, jak to ovládat, super. Asi tak. Aha, tak... Ale přepínání v obrazovky jsou tyhle po straně. A to může dát vlastního pohledu. To je to, když to hraju poprvé. Já už vím, jak použít ty kouzla. Jo, co si použít? No já v podstatě triggerem se řídím, ale když ho zmáčknu, jako by se mě zmáčkl do té strany, tak to použije. Zmáčknu? Podle toho, kterou mám nabitou teda. Jo. Asi máš pravdu. A to není trigger, to je stick. Trigger je to, co mačkáš ukazováčkem. Pardon. Mě to bylo spletlo, tak jsem nad tím přemýšlel. Já tomu budu jak živa tak říkala, no, tak se omluvuju. Takže co to vlastně má mačkat? Takže teda stick. Levej stick. To čím řídíš. Jo. Já jsem osmej, teď se vedete líp. Dobře. Já jsem totiž sedmej. Fakt jo, já jsem přestal. Těma šipičkama, co máš ty tlačítka. Co máš ty tlačítka, tak tím si vybíráš ten spell a tím stickem to pouštíš. Teď jsem třeba na tebe poslal ten nádor těsně, než jsi přejela. Já to pustil, to mi vysvětlím. Těma tlačítkama a si vybereš a tím ho pustíš. A tím to pustí. Takhle. To je, když se řekne tutoriál pro žabaře, no. No, tohle. Ten by se nám hodil, ten tutoriál. Nevadí, tak to jsme měli formu tutoriálu tohle kolo. Teď dáme... A ne všechny AIčka jsou lepší než my. Další. Jak jinak? Já chci vlastní auto, já nechci řídit jako kokos ananasový auto. Že jo? Tomu se říká rebelie. Třeba tam bude ještě... Rebelole! Je to divný, a teď budeš řídit jako kokos ananasový auto v jahodovém ráji. To je největší rebelie. A to jahodové ráje vypadá. Uvidíme, co nám to tam každý. Čenda fandí mě a Merlok fandí tobě, dej mu. To je jasný, že Merlok je věrnější mě.
Mě nikdo. Ty tvoji. Hele, nevtírej se, jo. No zase mám ještě stejný auto. No, je to divný, já to jo. Super dupa! Super dupa! A mě jo! Já jdu po stropě! Nevím jak... co dělám? Jezdíš furt sem a tam na kolečka. Ježte, já budu tady. Jo, užívaj. Aby se ti nezamotala hlava z toho. Já nevím, nejdu po zpátku? Já myslím, že by si ti ukázalo něco ve smyslu wrong way? Já myslím, že jsem byla právě diskvalifikována. Jo, byla. Když mě to tam bavilo v tom tunelu. Jo, mám nějakou tu koulu na sobě. Já když to zmáčknu a vyberu si co chci, tak potom tím druhým jak to aktivuju? No já si vyberu těma tlačítkama, co máš na palci, no, si vyberu co chci a pak mačkneš to, čím řídíš. To čím řídím, to jsem zkoušel. No to funguje, a ty máš gamepad, já mám ten originální, no, ten malej. No, tak to možná máš výhodu. Tak tam to u tebe asi bude jinak, no. Ty budeš taky eliminovaný. To je prostě nějaký eliminační závod, kdo je poslední, jak vždycky ho vykopnou. No. To jsi měl být poslední. Takže jo. Ten, kdo je od konce, tak je eliminován. Já myslela, že mě diskvalifikovali, protože jsem si moc užívala v tunelu a ona... Ale já ještě furt nejsem poslední, já jsem čtvrtý. Ještě to furt diskvalifikuje ty další, doufám. Dva, jedna. Je, tak teď už mě asi. No, to jo. Fakt, že jo. Tak jsme všichni dojezdili, to bylo eliminační. Já jsem teda ale dojel jako, já jsem teda jako eliminovaný jako poslední, jo, tak to dobře. Ale nedojel jsem. Dáme normální asi závod. Nemám pocit, že tam byl možnost si vybrat, co děláš. Tak ještě budu... Vidím tvojí hlavu. Vidíme, co bude to. Vy jste ale hekři, prej. Super vínovej závod. Připomíná to, mi to prej Roll Cage z PS1. Z PlayStation. To nevím, že něco takového vyšlo na PlayStation. To bych mohl někdy v retru, já mám teď PlayStation 1, tu malou konzol. Já na ní sedím a mám to... Tak stalo to jenom pár stovek, tak chápu, že na tom sedíš, no. Yeah. Taková malá. To je ten remaster, co vyšel teď? To je ten novej, no. No, to ten novej. Ta normálně byla taková, ale že... Ono už stojí 8 stovek, že jo. Normálně do toho potřebuješ nacpat CDčko, víš? No, no, no. Místo CDčka máme flešku, prosím. Já myslel, jestli to není ten ta čínská napodobenina, jestli to je fakt to vodní. Funguje to. To je originál. Asi jedem. Co to bylo? To jsem asi byl já nevím, já jsem něco použil, nevím na koho, jak a proč. Ale fungovalo to. Banana! Teď jsem něco použil, hele. Ty vo, tak já jsem to tak použil v letu, já jsem teď letěl jak sviň. Ono se to nabije postupně. Tím jak sbíráš to ovoce, to asi nabíjí. To ovoce, no. Mně se líbí, jak nikdo neví, co dělá, Momo. A to je ta zábava, že jo? Tutoriál je pro žabaře, myslím, na to přijdem. Myslím, že jsem něco použil. Nevím jak, ale udělalo se to, bylo to bomba. To jsou dva. Takže my se sebereme ovoce. Zkrátka, tak nic. Aaaa, jeď hajzle. Hele, ono nemusíš mačkat nalevo, jenom zmáčkneš to tlačítko, až se ti to nabije. Ne, musíš vybrat, co chceš pustit. No, vybereš to tím napravo palcem. A potom už se to udělá, nemusíš dělat nic levou rukou. A udělá se to, jak dělat se to má. Tak, máčkne se to a bude... Jeď! A za chvíli budu eliminated. Já jsem tam zkoušel najít zkratku a ono tam byla neviditelná textura. Jestli textura. Je toho eliminační. Nikdo pořád neví. No to nevím, ale uvidím. To už bych byl asi eliminovat. Teď jsem pustil ten, jak se tomu říká, no, vír. Já taky. Vzduchovej. Juhu! Jako ta zatačka mi nejde, tam to vždycky narvo do těch šutrů. Buď sleduju to asi každej. Jau! Hán, vole, hán.
Ježiš, jeď! Proboha! To napravo, to zelený je rychlost. Někdo na mě míří. To spodní, to jsou nějaký, tady na silnici, zpomalovatče. To oranžový je vír, nalevo. No, no. Já nedělám chyby a furt jsem osmej! Pomalte, počkejte na mě! Já jsem byl třetí, teď jsem čtvrtý. Třetí jsi na mě nepočkal, že na tebe budu čekat, jo, to určitě. Tyvo, já jsem letěl do ty kaňky, co tam někdo udělal a... Nevím, o čem mluvíš. Pomalte. Jestli jste, že to byla kaňka. No, voda, no. Někdo tam něco udělal z zelnici, ale co to bylo? To je náledí takový. Aha, je naby. Určitě Nika myslela, že se tam někdo vyčůral. Jo, ty, já tam měl zaměřovat, já mohl střílet chvíli. Sakra, jsem byla chvilku šestá. Nevím, jsem šestá já. Udělal, ale... Tak to ty jsi mě předěl, jo? Nevím, o čem mluvíš. Oho! Já myslím, že jsem teď vedle tebe. To je nějaký dlouhý to. Cože, jsi vedle mě? Jo, teď jsem tě právě předjel. Jsi přede mnou, no. Teď jsi zase předjel ty mě. Já ty jdeš tak rychle. Já to držím na doraz a ty mě furt předjíždíš, pokud zrovna nemám rychlost. Mám rychlejší ananas, já nevím. Mám rychlejší ananas. Ty vole, tohle jump je dobrý. Wow. Používáš ty boostery? Snažím se co nejvíc to dá vždycky, když mám nabito, ale já jelikož vždycky přede mnou někdo vyžere. Au. Jsem byl já. Zase osmej, vole. Nepřed... Ne, sakra. Říkáš o tohle ty zatáčce, já jsem mluvila předtím. Jo. Finálový. Já jsem mluvila o tý, jak je tam před tím dřevěným mostem. Jestu ten. Tam budem za chviličku. Já už chci konec, já jsem sedmě, to mi stačí. Ne, já tě ještě musím předjet. To mě vždycky hrozně baví, když takhle někdo hraje, na něj koukat, jo? Jak vždycky zatáčí celým tělem. Jo, vždycky naše člověk... Soustředí se na to strašně. Já to u sebe teď pozoruju taky, ale nemůžu toho zastavit vůbec. A reaguje vám to taky na ten pohyb do stran? Ne, ne? Musíme řídit fakt normálně, to. Neřídí to demo vám. To je a možná dobře, protože to byl úplně blázen. Na tom něco bude? Ne, jdeš špatným směrem. Ty vole, kdo tam dal takovou bloskev na silnici? No, tak teď už určitě nebudu pro poslední. Já mám nějaký magnet, nebo co to je? Tak... Jo, to zpomaluje jak svin. To je šílený. Jo. Já mám spoustu věcí a nemám je na koho použít. Ruda mě těsně před koncem předjel. Jsi nahoře, že jo? Šestý. A úplně těsně ho stopu. Úplně po stopu, o čumák koně to bylo. No bylo to hodně těsný, no. A super. A tam nejsme ani jeden. No, nejsme, bohužel. Prostředí je hezké, připomíná mi Candy Crush na mobilu, včetně infantilního smíchu. Tobě fandí Strider. Jo. Díky Strider. Díky. Seká se vám to mě občas taky, no jak je, přece jedeme z mobilu, tak je to možný. Ale mám i lokální zálohu, tak kdyby to bylo na prd, tak to tam můžu. Ty jsi taky měl udělat to, že jsi třeba měl pauznout tohleto, aby to nežralo data. Jo. To je náhled. To je napadlo, veď? Já ho mám, ale v té nejnižší kvalitě. Tak to něco sežere. Ale to je skoro nic. Tak, když myslíš tak, jo. To abysme měli jistotu, že vůbec nám stream běží. To já mám jistotu tady dole. Jo. To je jediné, co já koukám. Vždycky, když se to rozsvítí červeně, tak jsem nešťastný.
Nazdar, Rajlíku, přišla si všechny urajlíkovat a ulopatičkovat? Odunutkovat. Odunutkovat. Co dát kariéru s vámi? To bude asi na dlouho. Ne, to možná ne. Nebo jo? Většinou kariéra je single player v chybě. Bych měla. Jo, to je pro jednoho. Coco Cup, to je něco pro mě. Ale to jo. Asi pro jednoho, no. Tak to ne. Tak dáme vlastní, tam máme. Tak zkusíme custom, tam bychom si teoreticky měli snad i vybrat tohle, to custom. Tak jo. Kokosový ostrovy, to je něco pro mě. Ne, ty zmrzlý, ať je sám, daj nám to kouže. Ty zmrzlý. To bylo zamčený. To je zamčený. Zase zamčený? No, brr. To musí odehrát. To musíš odehrát. To tady se můžeme vybrat z těhle. Džungla nás. Potom tohle. Marakuja bej. Taky vypadáš potom. Ty otáče. Tohle jenom do kolečka. To zvládnem, to dej. Jo? To zvládnem. Ne, trapný. Trapný jenom do kola. Kdy se natočila za chvíli hlava. Tak chceš to? Zase takový lůzři nejsme. Jo, tak jiný. Tak tam jsme mohli být aspoň 9, 10, 11. Teda v tomto případě 6, 7, 5, 6, 7. To vypadá, jo. Teda není okruh, ale jenom jednorázový, jo. Tak to nevím. Ještě furt musíme jít na easy, 8 teda. Vyrostí švesku. Já budu zase žlutej. Takže bylo na to stejně moc. Třeba to. 12. Budu banán. Tak já jsem teď dvojka. Aha. Nazdar banáne, vítěz tě matka taky trefí. Masová reklama. Nemůžem si vybrat auta, hach jo. Že jo, není to tam. Zase pojedeš ananasem. To je divný, že tam není víc aut. A na obrácích, ale jako vidíme, každá má svoji vždycky na obrácku. Tam musí být prostě. Tam na obrácích jsou různý. Jezdíme furt. Ahoj Niko, ahoj Dejmo, kdo je ten třetí? Tohle je Ruda, tohle je jeho kanál. Ahoj. Já jsem tady jenom do počtu. Proto tak nemyslí Rudo, jo? To je, aby jsme si zahrali ve třetí. To se dá hrát i ve čtyřech, když to stihneš, můžeš přijít ještě. Zahráme ve čtyřech. Myslím, že maminka ji nepustí. Víď, Rajlíku. Rajlíku, já jsem to momentálně nejmladší sledovatel. To vypadá, že vypadá, bychom měli jenom Birgou. No, Nika se nepotvrdila. Tak to vrať. Já jsem to potvrdil. No a vypadá, že ne. Tak to vrať. Nebo jeďte. No. Nebudeme čekat tři kola. Nebudeme čekat. Tady dáme do menu. Tebe by je to člověk ani nepoznal. Zkusíme zjistit, jak vybrat ty auta. No, ono se tam nakonec objevily jenom dvě, ale... Musí tam být. Kde ten třetí? Kde ten dej moc. Ať se odlišíme trošku. Ale musím říct, že teda na to, jak je to papírová ta hra a nemá jako zrovna ideální rozlišení. Ty loadingy jsou teda brutální. Jsou, jako musím říct, že to asi... Tak Nintendo nemá nějaký extrémně velký výkon. Není to optimalizovaný, dobře, na ten Switch. Takže znovu. Vlastní. Vybrali jsme si... Léto. Tohle, něco jiného. Parakuja. To je ten extrémně těžký, jo? Tak. Někde jim ty zdi musí o to. Tohle, to jsou potom nějaké eliminace. Tohle. Eliminace nechceme. Dáme random, to náhodně. Tak některý z těch čte. Tak tohle dej ten juicer, nevím, co to je. To je asi standard. No. Tak. Easy co děláš? Nevím, že je tě tady nějaká ruka spoza kamery. A tady musí být. Tak, přidáme se. Co, není tady ještě na výběr těch... Musíš tady, to, tím spodním, Niko, to musíš potvrdit. Ne, tím, kterým se přidáváš do hry, tak tím to musíš potvrdit. Tím spodním se vykřičkuje. Já vím, já jsem byla potvrzená. Tady musí ještě být něco na změnu. Hele, barva se mění. Aspoň barva. Teď se vyberu... Aha, teď se měnili auta. Počkej, jo. No, jo. Teď se měnili auta. Tak dobrý, jak jsi to udělala? Ty jsi to byl. Já jsem to byl. Tak se znovu hlavně přidej, Niko. Teď jsem tam? Ty jo, a máme nějaký error.
Oh. Not sure. A pustíme to znovu. My si ani nezahrajeme. A to je ale chyba ty hry. To byl bug. To byl pořádnej brouk. Že jsme si bug. Dovolili vybrat jiný auto? Jo. Když jsi nastavený. Právě. No zatím teda trošku za mě zklamání oproti tomu, že jo, co jsme hráli Mario Kart, je vidět, že tohle má své jako mouchy. No. Ale jinak jízda jako samotná vychází z té zábavy. Ovládání jízda, ovládání auta, chování toho autička mi nějak zvlášť nevadilo. Hmm. Pořádku. Jo, ale ještě to je na tom potřeba nechat hodně práce. No, chtělo by to. Ta optimalizace je hodně špatná. Na tom Switchi. Nevím, jak to běží na tom PlayStationu. Tam věřím, že to bude lepší. Tak uvidíme. Doufám, že se vybereme nějaký jiný auto, že na to teď přijdeme. Mně se líbí ten loading wheel. Tady píše Reli, že měl Nintendo 3DS a na toho Yoshiho Pokémona, jo, si měl. Tak to je Reli, za měla. Jo, měla, tak jo. Já to čet možná jako Reli skoro. Jo. Jsem nějaký fanoušek Reli závodu. To je, ona je faninka donutku. Jo, donut. Ona nic jí nelíjí. Ta by byla nejradši, kdyby existoval donutek s náplně z rozemletých donutků a posypaná mini donutkama. Že jo, Rajliku? Ale jinak je naprosto normální. Je fajn. Každý na něčem ujíždí. Lepší, než kdyby šňupala cukr. OK. Popojedem. Cukr! Znovu vlastní, to už to dělám po třetí. Teď už naposled. No to jsi ještě moc mladý, abys to dělal naposled, kámo. To bylo tam. Jo, to ukazuje na tom obrázku i kde ta trať bude. Čím jsi to? Mm-hmm. No, ukazuje. Tak. Juicer? Kašum? No. Přidáme se. Já jsem dvojka. Já jsem trojka. Potvrdit trojku. Triggerem si měníme auta, že by? Jsou tam vys tak jenom dvě. Jo. Mě to nic nemění. Je tam fialový. Trigger. Triggerem. Aha, to nemůžu vybrat auto, ale jenom jeho barvu. Okay. Je trošku jinačí, ale je aspoň udělaný barevní, že se aspoň poznám. Aspoň mám bílý aspoň auto k bílým vlasům. Já mám Deimos auto. Tak to necháme takhle. Já mám Deimos auto. Já jsem spokojený. Jaký výběr tam je, ale je to dost chudý. Krištofe, přišel si o jeden celý stream a půlku druhýho. A bude záznam, tak se můžete podívat. Na záznamě ze streamu skoro nikdo nekouká, jsem zjistil. U mě jo. Jo, a koukal si, kolik lidí to dokouká do konce? To jsem se moc... Je tam fakt průměr hrozně malej. Ale... Ze záznamu třeba 70 zhlídnutí, ale těch minus sledování odpovídá tak 10. No. Už lidi přeskakují, nebo na to nekoukají celý, no. Už to není tak... To... Sexy. Živej styk. Ale je tam není Nicky. Okej, tak jdem. Já jsem levo role, Niko, jo, kdyby náhodou. Já vím, kde jsem, mám bílý auto. Teď už jo, vej. A teď to docela šlape plnou, nebo co to? Teď to jde líp jak předtím. A no, pořád ty to kostičkou hned blázne. To chtěl možná ten restart, jak to spadlo. Co to zatížili, přehrál se Switch. Uhuhu. Já jsem zase nahoře, úplně. Nika je fialová, že jo? Ne, já jsem bílá. Jsi bílá? Já jsem Deimos fialovej. Podívej se na to moje logo. Aha, máš pravdu. Tady při jízdě nemůžu moc logo sledovat, ale hezky. To právě, že musíš. Zikazují tě dívat se na logo. Nepochopil jsem, že Nika kreslí a nedělá se logo Deimosovi ty. Já ne. Já ho mám ještě z doby, když jsem Niku pořádně poznal. Co jsem se poznal? Snažím se. Jsi umělky mě? Ještě, že ne inženýrka tříbarevná.
automat z Tuzexu, peněz jako šlupek. Ty jsi věděla, že to řeknu. Jo. Chytejte tam vepředu. Ty o ten boulder v té jeskyni tam. Já jsem hodila nějaký kokos, nebylo to ode mě. A nevím. Musím něco používat. Teď koukám, že anténu máme všichni tři. Tady to je asi. Tady je asi anténa jedna, no. Tady je to jedna. Tam a já fakt myslím, že tam to je modelem autíčka, ne? Že jsou jako někdy jako RC car. Dělá, tam fakt asi bylo nějaký... To víc jako ale nech mi nějaký ovoce. Mario. Moje ovoce. To všechno vyžere, ty jo. To je konec? To je nějaký rychlý, ne? No to bylo na jedno kolo jenom. To bylo to právě bez kola, že to měl začátek a konec. Ani nevím, kolika ty jsem byl teď. Já taky ne. Já absolutně nevím. Nemám přehled. Já jsem byl šestý. Jsem byl poslední. Ty jo. Jsme se neumístili úplně světobora. Počkej, to spíš ty mě, ne? Jo, tady to trochu pleská víc. Srdu bysme se mohli dát pacák. Jo. Srdu se dát pacák, kdyby to basklo dobře. Bailey, kvůli Pokémon Let's Go bych si ten Switch pořídila jenom kvůli tomu, ale. Jo. A Mario, Zelda. Můžeme začít dělat přes časy. Ani ne. Musím prodat ledvinu, tak ne, ne, to se prodává kvůli novému iPhoneu, to si pleteš. Jinak Rudo, nejsem si jistý, ale myslím, že za chvilku ti rypnou data. No já se trošku taky myslím. Ještě jedno kolo, poslední dáma. Když tak to bude bez rozloučení. Ne, rozloučení bude, stihneme to. Ještě tohle kolo bylo hrozně rychlý, takže když dáme vlastní... Dáme tak dáme ještě jednou tohle rychlý. Tady jsou všechny rychlý, můžeme dát ještě nějakou. Třeba tohle, no, vypadalo pěkný za předtím. Kterou, tuhle tu. No. Jo, tak. Tam pojedeme přes sobku. Tak, zase Juizer, tak. Hele, dáme dvě kola, to co nejmenší. Tak, 8 rančů. Tak jsme zkušenější v tom výběru. No, asi, mně je to jedno, já budu žlutej s tím letu. A teď, doskon. Tam si nestihla vybrat auto, ale nevadí. Nějaký dostaneš, oni tě nevíš. Já se poznám podle vlasů, tak jo. Pojedeš pěšky. Já ty postáčky tam zase tak detailně. Pojedeš 4x4 jak z hospody. Pojedu pěšky, jak mám jet pěšky. 4x4 jako z hospody. Tady se někdo koukal na 3hodinový záznam z Anten. Hezky. To je zatím jenom demíčko, ne? A dá se to hrát normálně, je to, nevíš, jestli je to demo. Volně. Všichni mu říkali, to je ta pravá Tome, to je se drž. Nevím, o čem mluví. Vrum, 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 vrum! Let's go! Já jsem mám ananasový auto, nesnažím ananasový auto. A teď si ještě představ to ananasový auto na pice. To by moc křupalo. Tím, jak jsem posejím, mi to všichni vyžerou. Musíš jít první, Rudo! Já se přitom snažím jako jet jinou trasu, než ten přede mnou, ale... To byl ode mě vír, Rudo. Jo. Nemáš záč. A ode mě louže. Děka se počurala. Já už jsem po třetí v jedný zatáčce vyjela v tratě. Nemáš, ne, to zmaď, já ti uklubit, gratuluju. Tyjo, je to nějak cipo. Co to rozdělo? Došel benzín. Došel benzín. Sbíráš málo ovoce. Na co jedeš? Na kiwi? Došlo ti kiwi. Kiwi je vzácný. Jak fajn let? No, to je to na dvě kola. Jenom když vlastně. Jdeme na dvě kola, tak jako... To druhý kolo asi bude finální, veď? No, tak je to prostě už jenom jedno. Ty byla jsem nějaký banán. Jo, to si asi hodila na mě a díky tobě jsem poslední, děkuju. Ještě nějaký kokos jsem chytil, super! To jsem hodila já, ten kokos. Hodná holka. Jinak nic. Whee! Whee! Uuu, špatně vybraná zatáčka, škoda, škoda, mě všichni předjeli. To je dobře, ne, já jsem furt osmej. Ty vole, co mě to tady zbrzdělo před cílem. Ne,
To musím dohnat. Takhle jsem minula zkrátku. Aaaa! Neřvi. Taková chyba. Sakra. Přesně. Pátej! Juuu! Ty vole. Ty jsi 5, 6, 7. Bylo to duel mezi náma, ale dobrý. Mě zachránil ten boost těsně na konci. No. Já jsem se na tebe šetřil, Rudo. Dobrý, ale krásně. Aspoň jste se neudělal hostu, hezky jste to hodil. My víme, že jsi nás nechal, když jsme ti hosti, že jo? Takže jak to tady dopadlo? Tak... Hod, ty přední příčky jsme se tady neumístili. Chce to víc trénink? Já myslím, že jsem Čeril, ne? To AI, to je můj nick. Když myslíš. Jako, jak jsme říkali, chtělo by to ještě na té hře zapracovat. Má to své neduhy a spíš vám asi doporučím je hrát na jiném systému. Na normální velký konzol. To vypadá, že to je špatně portnutí normálně. Je to špatně portlý, museli k tomu jasně snížové rozlišení. Mario Kart vypadá. Jako celkově, ta grafika je hezká, jako to roztomilý ten nápas s tím ovocem je dobrý. Jenom je to potřeba dotáhnout do finále. No, je to taková raná alfa, mi to přijde trošku podle grafiky a podle výběru aut a podobně. Jako kdyby jsme to měli porovnat s Mario Kartem, což se výslovně nabízí, i přesto jsme to před chvílí hráli, a i kdyby jsme to nehráli, nedá se to vůbec srovnat. Je to srovnat. No, to má těžkou konkurenci, no. Proti tomu něco nasadit. Proti Mario Kart byl třečený značce, která už tomu jede strašný roky. A ví, co dělá. A ví, no. Tak. Tak jo, tak já jsem strašně moc rád, že jste přišli na tento stream, že to bylo s vámi úplně super. Jste moc fajn. Děkuji za pozvání. Já mám pro vás takový dárek, co nám pod ním sedíš. Pod ním sedíš? Já mám pro vás, já nevím, jakou má wow! Velikost. Mám totiž jenom dva druhy zatím. Ale myslím si, že si vyberete, mám tu Elko a Excelko. Co, bude vám něco z toho? No, Ruda na sobě má Elko, říkal, ne? Jo. Ty máš na sobě Elko, tak jo. Já myslím, že Elko bude stačit. To, tak vyměníme. Elko, jo, říkám. Elko. Jestli máš na sobě Elko, tak to by bude stačit. Máme Elko a Jemi, jo. Když tak se tady ještě podle. Děkuju! Děkuju! Není potřeba vidět teď tričko. Děkuji vám, že jste se přišli na tento stream koukat, že jsme se krásně zazávodili, bylo to super. A opravdu tyhle ty hry jsou ideální na prostě takový sedánkový závodní hezký televize. A je to příjemný potom takový víkend strávený s rodinou a přáteli. Takže vy jste pro nás taky přátelé, že jsme si zajistili s váma vše. My jsme rádi, že jsme mohli přijít a myslím, že se určitě nevidíme naposled. Určitě ne, byli jste moc fajn a rád zavítám na vaše kanály se podívat. Já myslím, že Ruda teďkon má cestu určitě k nám a Rudo, máš motion ovladaček PS40, když máš všechno? Samozřejmě. Hrá si Beat Sabera? Jo, já... Tak sakra, já jsem chtěl aspoň tě pozvat na Beat Sabera. Ne, každý ne. No tak jako, ne každý to musí mít v oblibě pohybu počítače. Rád přijdu, protože PlayStationovýho nemám, mám jenom na HTC Vive, tak bych ho rád probil, jak funguje na tom, na PlayStation VR. Já jsem hrál na obojím dvojím a přijde mi to velmi, velmi podobný, akorát u PlayStation to má jednu nevýhodu, musíš si hlídat záběr motion kamery. Jasně. Protože jakmile dáš mikrofon, mikrofon můžu ovládat stranou, že tak ta je konec. Kamera to nevidí. Ne, no mě si ti bugne meč třeba na vodové zástupy a podobně. To HTC Vive, že on má ty laserový snímače, tak. Je to přesnější. A se na druhou stranu porovnáváme tady VR-ko za 5000 a za 15. Ať nepřetáhneme data. Díky moc, bylo to super, mějte se, uvidíme se zase příště. Odkazy máte, kdybyste chtěli naštívit, víte koho. Ahoj. Čau, Deimos mama má z Gčka. Jak to bylo? Zdař a paš. Zdař a paš. Tak. Právě došly data, hele, už to svítí červeně.